Takže malá solární elektrárna u výrůstku na chalupě. Panel 80 W. Baterie solární 80 Ah. Regulátor, display, baterka se navíjí, spotřebič není připojený tím žádný. Počasí, pod mrakem. Trošku svítí sluníčko. Ze solárního panelu nám jde 2,1 ampéry. A 0,9 ampér si to bere z baterky. Takže stále zataženo. Učidlo tam je hodinu. Stále 19 stupňů, nebo 19. Panel dává 1,3 ampéry. Z baterky jde mít 1,7.